ze školy k břehům oceánu, nebo třeba na vyhlídku 300 metrů nad zemí. Den za dnem, radostně a s nadhledem. Sourozenci Lucky a Juan řeší každodenní problémy. Ahoj, poslední době mě trápí jedna věc. Jsou to hluční sousedé. Cestují od New Yorku až po Jižní Koreu. Ukáží ti, kde se dobře najíst, kde výhodně nakoupit a kam se rozhodně nezapomenout podívat. Dechberoucí záběr z daily vlogu Luckyho a Juan na tuty každý den.